Ahoj, zdraví vás, hudu zvenčí, brother. Ahoj, Ahoj, zdraví vás, hudu zvenčí, brother. A tentokrát pro vás mám pack opening v hodnotě 100 000 fucking coinů. Vítám vás u FIFA 18, pokud se vám toto video bude líbit, určitě o lajkuj, zazdílej, okomentuj, co si o to myslí, co nám padne, vůbec nevím. Udělal jsem právě SBCčku Hybrid Leagues, teď vám teď odezdám všechny ty týmy, dostaneme packy v hodnotě přes 100 000, dostaneme 35k pack, dostaneme 15k pack a dostaneme další 15k pack a potom dostaneme ještě 55k pack. Tudíž, jo, jdeme na to. Je to něco, balíčky v hodnotě přes 100 000 coinů a klikám na to. Tak, všechny týmy odezdám, jak vidíte, krásně jsem skládal, investoval jsem do toho asi okolo 30 000 do těchto týmů. Jeden už jsem měl hotový dřívejška, ale tří se musel udělat teď, takže všechny odezdáme. Tak, výborně, pojďte hoši, výborně. Tak, to fakt tady někdo chybí. Tak, coiny jsem sehnal, jsem musel pokvixilovat nějaké non-rare gold hráče, tak odezdáme toto, výborně, prosím, ať to vyjde tachem, výborně, vyšlo to tak, mega balíček, máme ho v kapce, výborně, jeden mega balíček a teď dostaneme ještě jeden rare mega balíček, což je 55k pack, výborně, to je můj druhý rare mega pack, v minulém padl se mě zná David Luiz, možná video bude na kanále, uvidíme, každopádně jdeme do storu a jdeme se podívat na ty balíčky, tyjo, já fakt doufám, že tam něco pěkného padne. Jdeme na to hoši. Začínáme Jumbo Gold Packem, což je nejhorší balíček, co tady dneska máme. Máme tam jenom tři rare vzácné předměty. OK, takže tady žádný zátrak se nekoná, Didavi, OK. Já budu dávat rovnou všechny do klubu, nebudu se dívat ani na kolik stojí. Hazard nám padl, škoda, že to není ten hazard, kterého bych tak rád chtěl, výborně, aspoň nějaký 1000 coinů. To se hodí, bude mít plno smlouvíček. Paráda. Tak, druhý balíček, Jumbo Premium Gold Pack. Tady už máme 7 zácných předmětů, takže jdeme na to. OK, zase žádný walkout, nevadí. Padl nám Battle, noši, víte, co to znamená. Největší beast minulé Fifi nám padl. Ani vůbec nevím, jakou má teď cenu. Podává se za něco, jo, 4k, dobré 4k, o tom žádná, výborně, zase další smlouvičky, fitnessky, pohoda, tady je nějaký chemistry style, v pohodě, a teď jdem na to, na hlavní hřeb večera, takže první tady máme megapack, obyčejný 35k balíček, takže pojďme na to, prosím. OK, walkout opět žádný, ty vole, to bude Wilshere, samozřejmě, že to je Wilshere, vole, to už poznáte, vole. No tak 35k peku, první nic moc teda, Beneder, Kasia, ale no, to nám tak 10 000 dá, no, tady máme plno smluv, OK. Tak, zatím nic moc jako, zatím si myslím, že jsme ani nevydělali a teď, prosím, tady a něco padne. Depajet, ale proč jsem říkal depaj, vole, pajet, OK. Jak se já bojím, vole, že nebude mít žádnou cenu. Pajet, vole, OK. Za kolik se podává takový pajet, no, to je v háji, vole, 6k, no, tož to bylo. To byly hodně slavé balíčky, ne, jak když jsem otvíral ty minulé. Zase Wilshere, vole. No co se dá dělat, já doufám, že se vám tento pack opening líbil, pokud ano, lajkuj, sdílej, odebírej, v popisku máš jen určitě odkazy, zdraví vás, Gruzvenče, bratr, čus, bus, hoši, ahoj.